Hezký den přejeme všem. Mám tady sebou dva milé pány, nádherné muže, přátelé z Chotěboře. A kdyby jenom přátelé z Chotěboře. Mnohem více se za chvilku dozvíte. Tak čím mám začít? Takže já nejdřív představím pana Knoba. Milane, ahoj. Milan ahoj, Knob, vás ahoj, zdraví. Zdravím vás. A Martina Koláře, ahoj. Ahoj. Já vás naštěstí znám osobně z Chotěboře. Byla jsem tam nedávno, moc se mi tam líbilo. O tom se taky určitě rozpovídáme. A možná pro začátek, vy tady ještě strašíte s těma bubnama, kluci. Asi to tím chci říct, že určitě bude i bubnování. No, rádi bychom. Taková malá ukázka našich aktivit kolem šamanského bubnování a bubnování jako takového. No, takže bychom rádi něco šmrncli na ty bubínky naše. Výborně, protože dříve, když se řeklo Chotěboř, tak každý si vzpomněl na mimozemšťany a všechny možné záležitosti, tak nebe, prostě jiných civilizací. A teď, když se řekne Chotěboř, tak to je spoustu věcí a k tomu šamanismus. Už se to trošičku mění i v loni transformovali jsme, tak trošku. No, tak jako byl samozřejmě ten transformační rok. Tak jsme v loni zkusili udělat první velký šamanský festival v květnu a setkalo se to s obrovským zájmem. Nakonec se nám tam pohybovalo úctyhodných asi 300 lidí, na co jsme koukali jako blázni. Když se tam utvořil ten obrovský kruh vedle kolem té vatry a lidi zkoušeli překonat práh strachu tím, že po zádech padali z narychlo postavených stolků, židliček a tam si stoupli a prostě padali po zádech kamsi a tam stály chlapi s nastraženýma rukama, aby každýho teda chytli, takže opravdu ty lidi si to tam zažívali a ve finále nakonec teda překonali strach a přešli žhavý uhlí při řízeném firewalkingu. Bylo to nádherný, kdy nakonec nás to tam přešlo, já samozřejmě jsem si to dal taky, takže jsme šli a přešlo nás z toho dvě děti a těhotná žena ještě ke všemu, takže bylo to opravdu hodně dobrý. A letos to chceme zopakovat, ale uvidíme, jak to všechno vůbec dopadne, protože letošek je takovej transformační a hektický a já se o tom potom možná zmíním trošku. Dobře, možná by se to dalo ještě nazvat, že vy jste to nebe spojili teď i s tou zemí, s tím šamanismem, s tou prací, s tou energií země a energií starých věků. Tak o to je to teď celistvější. Dá se to tak říct. A já jsem tomu rád sám. No. Ale teď se vyskytly nějaký problémy, takže teď trošičku řeším jiný starosti. Takový ty materiální, pozemský, čistě, no, přesně, organizační. Přesně tak. To ty jsi říkal, že takové věci nemáš rád, ale hold i takovéhle věci musíme podniknout a nenechat to odejít do ztracena. Já si myslím, že Chotěboř zůstane. Jenom otázka, kde přesně, že se možná přemístíte na jiné místo, ale přece byste nemohli, pánové, skončit s něčím takovým, První předpoklad před týdnem byl, že prostě všecko skončím, nazdar a nic. Jenomže pak jsem říkal, to nemůžu za s tím lidem udělat, takže pokračujeme dál, akorát je to o to hektičtější, že se to přetransformuje někam jinam. Že teď to dojednávám tak horečně, že uvidíme, jak to všechno dopadne. Já doufám, že dobře, spousta lidí mě tvrdí, že dobře, a tak no, necháme se překvapit. Já bych na ty Chotěboře vyzdvih to, že to utvářejí podle mě, teda hlavně ty lidi. A určitě. Podle mě to je pro mě je to hlavně o tom setkávání těch lidí, protože to je úžasná věc, když se tam sjíždějí lidi z celé republiky i ze Slovenska. A v podstatě tam tvoříme takovou jakousi prostě rodinu, kdy není potřeba jeden před druhým nic skrývat, můžeme být naprosto upřímní a najdeme tam u všech takovou tu otevřenou náruč a porozumění, který
mě teda vždycky venku chybělo. Říkám venku jako v tom okolním světě, v tom běžném životě. No, je pravdou, že tam, i když člověk jeden s druhým nesouhlasí, tak se tolerujou navzájem. Mm-hmm. A to málo kde? No, samozřejmě. V běžném životě takřka nemyslitelná věc. Jo. Ale to tam, tam prostě... Jak dlouho jsi budoval Chotěboř, Milane? Od roku 2003. Mm-hmm. Kdy jsme s těma setkáníma začali. Začali jsme je teda ne přímo v Chotěboři. 2003. Já jsem sebral partu kamarádek z Chotěboře a jeli jsme za Honzou Pavlíkem do Morkovic na Hané, kde on pořádal setkání. No a já cestou zpátky jsem vyslovil takový nesmělý přání, říkám, děvčata, já bych chtěl takovýhle setkání udělat někdy u nás doma v Chotěboři. No, slovo dalo slovo, za tu cestu zpátky holky říkali, tak si vymysli, koho chceš pozvat, vymyslíme, kde to uděláme, a my jsme za 3 hodiny dojeli domů a setkání jsme měli hotový, včetně lidí, který já jsem si chtěl pozvat, a samozřejmě, proč budu troškaři, šák jsem úplně nejvejš, to znamená Ivan Mackerle, no Standa Motl, a začal jsem vymenovávat a holky říkají, no tak si je oslov. No, tak samozřejmě jsem je oslovil. Ku podivu mi řekli, že jo, a přijeli a byli. Jenomže to setkání jsme udělali kousek od nás v Libici nad Doubravou na takový malý turistický ubytovně, kde se vešlo v té době asi 20-30 lidí. No, jenomže ono se to setkalo s úspěchem a další rok už nás bylo 50, takže jsme začali pošilhávat po jiný lokalitě. Tu samozřejmě jsme našli v Chotěboři, nebo kousek Chotěboři na Geofondu, a začali jsme ty setkání dělat tam. No, nakonec jsme tam přetáhli setkání i z té Moravy, takže se to dělalo nakonec jenom u nás. No a začalo se to rozrůstat tak, až se to rozrostlo do takových rozměrů, jaký byly v loni, kde nás se uskutečnilo celkem 7 setkání, a já jsem to chtěl naplánovat i na letošek, ale zjistili jsme, že těch hodně setkání, že už to je prostě roztříštěný a ty lidi si začínají vybírat, takže ten letošek nějak chceme dotáhnout do konce, ale příští rok, pokud se to zadaří i nadále a na jiném místě, tak ty setkání zase uberem a nebude to tolikrát, aby ty lidi nebyli až tak moc namasaný a více těšili. Více těšili. Aby se tam nevytratila taková ta rodina a atmosféra, která tam u vás opravdu je. A to můžu potvrdit. Přesně tak, takže tendence je to dostat někam, takže máme tam jednu takovou krásnou chatu o kus dál, než je Geofond, je to v lesích, je to těsně u řeky Doubravky. No. Nad kousek odtamtať, 500 metrů odtamtať je nádherný kaňon, kde člověk přijde, tak si připadá, jak někde za oceánem v Americe, v nádherný prostředí, hučící řeka, skály, vysoký kaňon, prostě je to nádherný, takže zkoušíme to na tu chatu dostat, doufám, že se to zadaří. Jednání probíhají hodně intenzivně a první setkání by tam mělo být teda od 31. května do 2. června a měl by to být zrovna ten šamanský festival. Další setkání v červnu, tam chceme s Romanem udělat festival ve hvězdách. A pak zatím nevidím. Zatím to je, termíny nějaký mám, ale zatím tam nevidím a uvidíme. Ta naše Chotěboř musí mít zvláštní energii, že se tam vlastně v poslední době jakoby stahujou ty lidi podobně naladěný, protože těch akcí podobných je tam víc, nejsme to jenom my. A je to úžasné, to je jak kdyby jsme byli opravdu v srdci té Evropy a byla tam nějaká pozitivní energie. Tak už jste tam vybudovali, teď to je vaše práce. Já jsem ti to říkal, přece nedaleko u Golčova Jeníkova je oficiální geografický střed Evropy. Dokonce. Ano, jo, takže my tam jako jsme ve středu. Je to tam to místo označené. Jo, a že tam je ta dostředivost. Když se o tom lidi tam dohadujou a
já nevím, s kým se tam dohadujou, ale říkají, tady je geografický střed a nikdo nám nebeme. Je to tam opravdu oficiálně. Zvu všechny do Železných hor a do oblasti Chotěboře. Mm. To je krásná krajina. To by znamenalo, že tam je specifická dostředivá energie, taková, taková zvláštní magnetická energie. A ona, ta krajina tam je moc hezká, taková zvláštní. Železní hory, lesy, řeky, takový hodně, je to krajina, oblast chráněná a velká historie. Mm. Tak, teď se dostaneme trochu k tobě, ano. Martine. Ty jsi takový mladý, nadějný básník. No, mladý, nadějný básník. Jak jinak? Je to tvoje první publikace Po cestách mého srdce. Mm-hmm. Jak to vlastně, jak jsi se k tomu dostal? Nebo jak... Tak já jsem psal v podstatě... Já ukážu na kameru, ano. Můžu? Já jsem psal takový texty a básničky už někdy od 12 let, protože to byl takovej můj způsob tvorby a sebevyjádření nebo seberealizace. Mě spousta lidí dneska hodně se malujou ty různý obrázky energetický a pro mě vždycky to vyjádření té duše bylo skrze to psaní. A myslím, že to nebylo jenom vyjádření takový tý mojí toho, co je uvnitř, ale v podstatě i taková trochu terapie, to psaní samo o sobě. A teď já jsem vlastně do dlouhou dobu, než jsem se potkal s Milanem a než jsem se dostal mezi ty lidi, tak já jsem byl takovej v podstatě trochu samotář, solista, takovej mystik na své vlastní cestě, osamělý. A tak já jsem vždycky psal o tom svým niterným světě, o tom svým vnitřním životě. A říkal jsem si, že bych chtěl tohleto s někým sdílet. Podělit se o to s lidmi, kteří by to cítili stejně nebo podobně a který by to mohlo pohladit, inspirovat nebo aspoň měli pocit, že je někdo, kdo jim rozumí. A k tomu mě inspirovali i jiní básníci, jako byl Khalil Gibran, kde jsem našel v jeho slovech to, co já cítím, ale on to vyjadřuje tak, že já to ani tak nikdy vyjádřit nedokážu. A takže mým přáním bylo to nějakým způsobem zveřejnit, nějak to dostat ven mezi ty lidi, který by to mohlo aspoň pohladit po té duši, a nebo se v tom najít. A tak nějak jsem to začal dávat dohromady, Po cestách mého srdce, to je jasný název, protože to je o mně. Někdy bych řekl, že to je až dost osobní. A trvalo to asi tak rok, než jsem našel způsob nebo dobrý kanál pro to, aby se to zhmotnilo tím způsobem. Trošičku to zadrhávalo, bylo to takový, jako že už jsem měl chvíli pocit, že to jako nechám bejt. Protože pak jakoby už mě přestalo jít vyloženě o to, že to musí jít ven za každou cenu. Že až to bude mít ten správný čas, tak se to objeví. No a ve chvíli, kdy jsem v podstatě jakoby se toho vzdal, že to nechám být, tak přišla ta správná cesta. A potom to bylo ráz na ráz. A jsem za to rád a vždycky jsem si říkal, že v podstatě celý roky se pořád hledám. Jak na té duchovní cestě, tak na té, ještě víc spíš se hledám na té světské cestě. To svoje místo tady na tom světě, který jsem doteďka teda nenašel. A říkal jsem si, kéž bych našel nějakou cestu, kde bych jakoby byl sám sebou a kde bych mohl jako být pořád sám sebou a dávat ze sebe. A tu cestu pořád hledám, ale říkal jsem si, až bych jednoho dne držel v ruce něco, co celý bylo z mýho nitra, tak budu mít pocit, že jsem v životě poprvé něco dokázal. Protože zatím jsem pořád tak jako furt někde utíkal od jednoho k druhému. Nikde jsem nenacházel pocit toho vnitřního naplnění. A teprve, když jsem teda v ruce držel, když je to taková útlá knížečka, ale když jsem ji poprvé v ruce držel a vím, že od názvu, po fotografii, po obal, a po všechno to, co je uvnitř, že to jsem já a je to jenom moje. A teď to je teda hmotný, teď to teda držím v ruce, jo. Tak jsem měl pocit, že teda poprvé v životě jsem něco dokázal. Něco opravdu hodnotného. Něco ze sebe. Něco ze sebe, hlavně ze sebe, no. Protože to je asi tak nějak o mně, spíš než ta materiální, tak zatím to vždycky byla ta nehmotná. Co jsem vždycky měl pocit, že můžu nabídnout, nebo... Takže to jsem moc rád za tu knížečku. Je to jedna z věcí, které skutečně se mi v životě podařily tak, jak jsem chtěl. Naprosto přesně tak, jak jsem to měl v hlavičce, tak to taky bylo stvořeno.
Budeš pokračovat určitě, že? No tak teď mám takovou tvůrčí pauzu, ale určitě to se nedá opustit. Když to zvolání z toho nitra přijde, tak ho nelze neslyšet a musí se to prostě zaznamenat. Někdy, když to čtu, tak mám pocit, že si říkám, to snad jsem ani nenapsal já. Protože oni byli takový chvíle při tom psaní, kdy jsem měl pocit, že to ani jakoby spíš jde skrze mě, než že bych vyloženě to nějak jako vymýšlel. To prostě spíš jsem jenom zapisoval, než že bych to tvořil. Mm-hmm. Samozřejmě tady v té knížečce je takovej výběr toho, co jsem uznal za nejlepší, ale další ještě takovou bych určitě našel doma v šuflíku. Martine, ty si myslím ve znamení štíra, viď? Ano, ano, to tam je. Vlastně. A ty mají tu hloubku. Ano, ano. A já jsem ten štírek z učebnice, což teda sebou nese i určité negativní vlastnosti, jo. Na které teda nejsem moc hrdý, ale člověk se má přijímat takové, jaké je. No, kdo jsme dokonalí, že? Ano. Tak můžu tě poprosit, abys nám přečet něco z hlouby tvého srdce, z hlouby tvé duše. Ano, děkuji. Můžu? Já mi taky děkuji, můžu předat. Tak já jsem vybral dvě ty ukázky. Žít jako květ na výsluní lásky, být pramenem vody živé v bystřině lesní, být studánkou moudrostí křišťálově čisté naplněnou, být slunečním svitem, jeho paprsky i teplem, jahůdkou uzrálo ve stráni, tím vším si přeji být a jsem právě tady a teď. Být odevzdáním, pokorným srdcem, plným lásky a soucítění. Být krásou, být přirozeností, být písní a modlitbou, být nástrojem vůle Boží, být tichem, které se rozpíná, být odevzdáním, staň se vůle tvá. Být světlem úsvitu, být něžností milenců, dotekem něhy. Být milováním, kosmickým orgazmem, být plamenem věčného ohně. Být dechem bizona na žhavých pláních, kde si v montaně. Být revoltou Jima Morrisona a rebelstvím mistra Osha. Být chrámovým tichem, Ježíšovým dotekem, minaretem z bílého mramoru, hlasem muezína, který svolává srdce i duše k odevzdání se. Být mantrou Om Namah Shivaya a probuzeným vědomím. Být jiskrou v tvých očích, lásko, a nestratit přitom sám sebe. Být polibkem, poděkováním za život, letním večerem, cvrčci na louce. Být plody strom obtěžkaný, vonící kůže mé milované. Být poslední vzdech svaté Terezičky, já miluji tě, můj Bože. Být šamanem, který uzdravuje, a být svobodou, kterou má nebe. Tím vším si přeji být a jsem právě tady a teď. Tak to je první ukázka. Druhá se jmenuje Píseň v soumraku. Probouzíš ve mně cit, otevíráš mne světlu jasu duše mé. Cítím tvůj dotek, když zavřu oči své a odevzdám se do náruče bezpečí s dětskou důvěrou. Mám otevřenou náruč pro všechny, kteří milují. Děkuji. Probouzíš ve mně sen. Otevíráš mne pláči oduševnělého srdce. Krajina procitá s jarem, něžnou, nevýslovnou silou. Voda plyne, tak poddajná a přitom stále svá. Mám otevřenou náruč pro všechny, kteří sdílejí lásku a krásu. Děkuji. Probouzíš ve mně radost. Otevíráš mne vidění mého života a cesty za světlem v mých očích. Je to tvé světlo, ve které věřím. Je to tvá láska, která se ukrývá za mými víčky nevyřčených nadějí. Probouzíš ve mně vděčnost. Děkuji. Probouzíš ve mně pláč. Otevíráš mne souladu. Louka rozkvetlých kopretin, vlnící se tráva v letním vánku, naplněném vůní země.
Na stráni v západu slunce nic než já a ptačí zpěv v modrých výšinách. Tulím se k matce zemi a děkuji. Probouzíš ve mně touhu, otevíráš mne modlitbě, sním o svobodě, o letu ptáků táhnoucích s večerem kamsi k obzoru. Za raných mlh čekám, kde si paprsek najde cestu a pohladí náš svět. Na cestě s věčnou otázkou, kdo jsem já? Děkuji. Děkuji. Moc pěkně. A na závěr poslední takové dva krátké verše, které bych řekl, že symbolizují takové možná poselství vůbec té mojí sbírky. Modlitba prolomila mlčení. Byl to výkřik, zvolání srdce. Z dopisu vypsaném na bílém papíře poznal jsem, že napsal jej nemocný básník se zlomenými křídly. Prosím, květino na slunci, modlitbo andělů, básničko bohémů, písničko zamilovaných, prosím, navrať se a zůstaň se mnou. Je to o tom bohatém vnitřním světě. Je to hlavně o tom vnitřním světě, protože já bych teda o sobě řekl, že můj vnitřní svět a vnitřní život je mnohem hlubší a mnohem širší než ten můj vnější a než by vůbec kdy mohl být. On to je takhle skoro u každého. Skoro. Že vlastně my se pravce učíme žít to, co máme v sobě navenek, to ano, projevit. Ano, to propojení toho... Jsme na ty masky. To propojení toho vnitřního života s tím vnějším, to je takový velký téma, že jo? Že by to mělo být v souladu, že by se to mělo prolínat, že jo? Že by ten vnější život měl odrážet to nitro. Dal by si lidem na to nějaký recept, jaký ty máš svůj osobní recept, jak umět žít sám sebe, to, co máš vevnitř, jak to dát najevo, navenek, jak sundat tu masku, pod kterou se schováváme většinou. Tak já myslím, že v první řadě je potřeba mít dostatečně rád sám sebe. Vážit si sama sebe, vědět, že člověk je, cítit, že sám pro sebe je ten člověk tím klenotem. To je úžasný. Že sám v sobě má to bohatství a být upřímnej. Být upřímnej ke všem, jako upřímnej k sobě a ono to vždycky nejde, že jo? Nebo vždycky nejde, jde to vždycky, ale někdy člověk prostě narazí na tu stěnu od těch lidí, že tam to není to úrodná půda na to, aby člověk mohl otevřeně dát najevo sám sebe. Co se týče těch masek, to je samozřejmě velký problém, ale protože každý ty masky má a ono to úplně, ta vibrace, ta energie toho prostředí, kam člověk vstoupí, mně přijde, jako kdyby ta sama o sobě už tu masku vytvořila. To je pravda. A člověk si ji pak jenom teda vezme, protože je to takový ochranný filtr, ale... Aby tam byl jakoby respektován nebo přijímán. Já vidím důležitý bod v tom, aby hlavně člověk, to není hřích mít masku, ale aby hlavně člověk uvnitř sám v sobě byl k sobě upřímný. Aby nedělal nic proti sobě, aby nelhal, aby si nějak jakoby proti sobě nedělal žádné kroky, které by mu uškodily. Aby prostě ctil sám sebe jako milovanou bytost, ctil toho svého vnitřního kormidelníka, to božství, a byl hlavně upřímný sám k sobě, nesnažil se nic zakrývat před sebou, vyjadřoval svoje pocity, emoce. Neříkám před druhýma lidma, ale před sebou. A proč ne před druhýma lidma? Taky před druhýma, samozřejmě pokud to budou lidé, kteří budou tak naladění, tak je úžasný to sdílení, že jo? Tu výměnu těch názorů, to my na Geofondu nebo na těch našich setkáních, i když třeba jsou mimo Geofond, tak tohle to máme. To je obrovský dar. Protože já jsem do té doby, když jsem byl ten solista, tak já jsem si myslel, že jsem jiný a že prostě ty lidi okolo nejsou naladěný. Ale najednou na tom Geofondu se sjede 200 lidí, kteří jsou naladěný, takže oni jsou. A to je úžasný. A já bych řekl prostě, že důležitý je žít z toho svého srdce a ty emoce si přiznávat, protože člověk se za ně občas stydí. Jsou emoce, které jsou, hodně bych řekl, že to dělalo i to křesťanství v minulosti, že
že vneslo mezi ty lidi takovou tu pojem toho hříchu, že jo? Že člověk něco dělá špatně, cítí se za to vinej. A když dává najevo svý city a pocity. A, jaký a jsou, že jo? Protože pochody. Nejsou jenom to ty příjemný, jsou tu spousta emocí žárlivosti. Můžeme i prostě mít takový pocity, za který bychom se soudili, že jsme jako špatný člověk. Jo, že bychom se za to mohli soudit. Tak je potřeba si je přiznat, vyjádřit je a přijmout se takový, jaký jsem v té celistvosti. I s tou černou, i s tou bílou stránkou. Protože to jsme my. A tak si to přiznávat sám před sebou a být upřímný sám k sobě, být upřímný k těm nahoře. A moje takové poselství je cesta srdce. Hlavně cesta srdce, než nějaký náboženství. Dneska se prostě objevilo obrovské množství různých duchovních cest, různých systémů zasvěcovacích. To je jenom internet, člověk otevře a je tam toho nesčetné množství, jo. Ale to nikdy nebylo. A já se domnívám, že to jsou všechno takový... Člověk občas v tom nachází jakoby odpověď. Ale zároveň mi přijde, že to je takové utíkání od sebe, že všechno, co hledáme, je tady. A že bychom měli hlavně, než přebírat ty jiné myšlenky, tak bychom měli být v tom svém srdci a být upřímný, jít z těch svých pocitů. A já myslím, že zrovna, jestli můžu zmínit hovory s Bohem, tam je zrovna taková krásná věta, že my víc dáme na slova těch učitelů, těch mistrů a těch knih, než na vlastní zkušenost. Pokud se naše vnitřní pocity lišejí od toho, co někdo, koho si vážíme, řekl, nebo napsal nějaký duchovní učitel, tak máme tendenci to odsunout stranou a říct, toto cítím, to je asi nějaký jako výplot mýho ega. Ten byl chytřejší, tak ten to určitě ví všecko. Ale důležitý podle mě je jít tou svou vnitřní cestou, protože tam je ta moudrost, tam je ten vnitřní učitel, ten jediný nejbližší duchovní učitel je uvnitř. A to, co je pro jednoho život, může být pro druhého smrt. Každý jsme jedinečný, každý máme svoji minulost, svou přítomnost a svůj plán duše. Takže já bych řekl, že důležitý a pro mě nejdůležitější podle mý zkušenosti je ta cesta srdce. To, aby člověk fakt hlavně byl v tom svém středu a čerpal odtamtud to vedení. Samozřejmě respektující cestu těch druhých, která se může lišit, protože to je nádhera. Nádhera toho stvoření v těch rozmanitých kulturách, rozmanitých rasách, rozmanitých jazycích i v těch rozmanitých duchovních cestách. Mně nejdřív nejvíc k srdci přirostl sufismus. Já se teda s ničím nestotožňuju, ale je mi to nejbližší i tím, že oni vlastně ti mistři psali básně, je to takový to umělecký projevení. Ta spiritualita je projevená tou hudbou, uměním, tancem, tom sufismu. A oni říkají, že tolik je cest k tomu cíli, kolik je duší. Takže každá duše má svoje takové vlastní náboženství, bych řekl, svou vlastní cestu a svého vlastního boha. Proto je možná v hinduismu tolik božstev, protože oni představují jednak různé aspekty jediného, že jo? Ale to božství, které máme každý sami v sobě, je podle mě takovým naším vlastním osobním bohem, který je vlastně sice jedním jediným, který je v každém srdci, ale my mu můžeme dát, takhle já to cítím a takhle mě to učej, že já mu můžu dát i vlastní jméno, kterým budu nazývat to svý vnitřní božství, toho svého vnitřního učitele. A s ním budu žít v tom souladu, v té harmonii a k němu budu přicházet a s ním se budu setkávat v té modlitbě a v meditaci a budu důvěřovat a budu odevzdán tomu svému božství vnitřnímu a tomu vedení. Ale to je velká práce. To je... Milane, jaký ty máš recept? Děkuju ti, Martine. Milane, jaký ty máš recept svůj osobní na to být sám sebou a nebát se prostě projevit se ve společnosti tak, jak ty zrovna to máš nastavený, jak ty cítíš? Probouráváš někdy takový ty předsudky a takový ty zatvrzelý masky?
To určitě, ale... Ty jsi to měl možná o to těžší s těma mimozemštěnama, no, že to je takový hodně mimo společnost. Já nevím, jak se tomuhle vyjádřit, prostě bejt zharputilej. Já nevím, opravdu nevím, jak tohleto pomenovat. Nevím, po tom, co říkal Martin, tak nevím, je to úžasné. Já mám totiž takový pocit, že ty to prostě žiješ a neřešíš to. Ty jsi sám sebou a prostě máš svůj svět a ten si žiješ. Jo? Neřešíš, jestli se to někomu líbí nebo ne. Jakoby, já pak protože... si dokážu říct, ať mě vlezou všichni na záda. Jo. No, vidíš to. Nebudu se o nic starat a ono to nějak dopadne. Když ne dobře, tak blbě určitě, to je moje heslo. A pak najednou se přijde myšlenka a si k tomu vždycky říkám, ono to jde nějak mimo mě, nechám to plynout. A pak do toho najednou vstoupím a začnu v tom něco dělat a říkám, a mám toho teď po krk, zase vylezu ven. Starám se o to, co se děje kolem mě a pak najednou zase tam je impuls, zase tam vrátím a čím blíž to je, tím více tam vracím, pak tam zůstanu, pak mě zase z druhé strany všichni nadávají, hele, seš nějaký divnej. No, tak mě nechte bejt na pokoji a já se třeba srovnám, no a zas z toho vylezu, no a takhle ten čas nějako plyne, až pak je s podívem, že je zase skoro červen a půl roku pryč a koukáme na to všichni jako blázni a říká, a kde to je ten čas? A pravda, no jo, no tak ale zajímavý je, že den má 24 hodin a furt to je všecko stejný a ty lidi to nějak utíká. No, tak to necháme utíkat, necháme to plynout a zas řeknu to starý známý, ono to nějak dopadne, když ne dobře, tak blbě určitě. A nevím, jak, co víc k tomu říct, mm-hmm. ale prostě zůstat sám sebou, Taky to nemůžu. Ty už to totiž ani jinak neumíš, víš? Ano. Ty už to totiž neřešíš, prostě se tam vypracoval asi tam a děláš si, žiješ si svůj život, žiješ si podle toho, jak tobě je nejvhodnější, nejlepší, tak už to prostě, už to neřešíš. Jde to automaticky. No právě. Už to, a oni to řídějí ty nad náma tam, takže občas poděkovat a má to tak být, To, že jsme se sešli tady, taky mělo to tak být a bylo to úžasný. Milan je šťastný člověk, si myslím, protože je zasvěcený plně tomu, v čem se našel, je zasvěcený těmhle akcím, je zasvěcený té ezoterice, tomu šamanismu a i tomu svému divadlu a prostě na to se soustředí, jak se říká, tím je tomu zasvěcený, že to je to, čemu se plně věnuje, čemu dává to, co mě baví, to baví. Srdce i duši a v podstatě nějaký ty okolní věci v úzkém měřítku i v tom širším nějakým politickým ho vůbec neberou. Prostě, a to je šťastný člověk, prostě je zasvěcený tomu, co se měl, je v něm. Já kdybych se měl Martina rozčilovat politikou, tak radši budu mlčet, to nemá smysl. Dnešní době. On dělal akorát úžasnou věc, akorát si z toho dělat srandu. To že nás spojil, že jo, protože bez něj by tyhle ty setkání nebyly, takže já už jsem mu kolikrát povídal, že mu děkuju za to, že to vůbec udělal. Než jsi sám, kdo mě děkuje. Já bych ty lidi nepoznal, že jo, nebej to, že on to zorganizoval, že nám poskyt místo a podmínky, kde se setkávat. Že se takovou tou tím, já nevím, nechci říct mecenášem, ale takovým tím gro, že si těch vašich setkání, ty Chotěboře prostě, protože Geofond, my tomu říkáme Chotěboř, takovou tou, budem já nechci říct matkou, budem tomu otcem, teď, otcem, říkat Chotěboř, otcem Chotěboře, tak, prosím tě, ale je to náš prezident. No. Ne, otec, to je rodiny velké. Když už jsme začali dělat z toho, trošičku jsme si to začali dělat z toho srandu tím, že jsme scháněli nějaký název toho našeho uskupení, nějakého toho volného sdružení. Já nechci mít žádnou organizaci obrovskou. Jako naštvali jsme tím teda spoustu lidí a někdy to bylo až humorný, ale jako bylo to dobrý. Nakonec to
ten klub nezávislých občanů badatelů je vlastně moje příjmení, takže jsme furt vymýšleli co, tak nakonec Alenka Caklová vymyslela, že to bude, já už jsem tady o tom stejně mluvil, ale řeknu to znovu, vymyslela název. Klub nezávislých občanů, to badatelů tam nejdřív nebylo, ale teď si nespomenu na to slovo, no to je jedno, pak z toho vzniklo badatelů a je to to moje příjmení a já, jelikož to je moje příjmení, tak jsem říkal, já budu prezident. Proč ne být prezident? Máte tu no. prezidenta, prosím. No, takže jsem prezident. Já se tím nepyšním, ale vždycky, když někde to někdo mě řekne, aha, pan předseda, pozor, já jsem prezident. Jo, tak jako samozřejmě, tak Honza Pavlík, samozřejmě ten je pro každou srandu, tak říká, já budu doživotní tajemník. Budeš doživotní tajemník. Alenka Caklová chtěla být tisková mluvčí, jenomže pak říká, ono to je blbej název. Tak vymýšlela, jakož vymyslela tenhle název, tak říkala, já budu teda samostatná referentka pro styk s veřejností. No, takže já říkám, to je nádherný, no tak jako jedná s veřejností, že jo, tak styk s veřejností. Jenomže pak to došlo tak daleko, že jsme začali vymýšlet ještě takový srandy s Honzou Širtem a písničkou, že budeme mít svoje ministerstva a písnička bude ministr kultury. A Honza Širt povídá, já jsem vždycky chtěl být ministr vnitra, podám, tak budeš ministr vnitra. Mm. No. A říkali jsme, že až teda mě zvolej a budu na Hradě, takže zajistíme pro všechny lidi, už jsme z toho dělali teda srandu a absurdum, že zajistíme všem všelijaký možný jejich aktivity, to znamená, že na druhém nádvoří bude postavená indiánská vesnička, nebo v Jelením příkopě a všude budou šamanský rituály. No dělali jsme z toho neskutečnou srandu tenkrát u nás, že nás málem vyhodili. Když byly prezidentské volby, tak jsme ho chtěli kandidovat. Jako. No, já jsem pak všude rozhlásil, že děkuju všem za hlasy, který jsem dostal a napsal jsem někde od H3 jsem napsal ve 2 v noci děkovnou řeč na Facebook a pak tomu byly, už tam byly ty palce, jak tam všichni přidávají a kamarádka napsala, nevím, o čem mluvíš, ale řeč je to nádherná, takže dávám ti taky svůj hlas, jo, a no udělali jsme z toho takovou prostě máme to rádi, máme rádi život, srandu kolem, ale na druhou stranu to bereme teda naprosto vážně, jo, takže ty naše aktivity se snažíme jako udržet. Tak teď je to na mě, aby jsme to teda udrželi, když došlo k takový nemilý události. Já to nebudu popisovat a nebudu se o tom šířit. Prostě došlo k tomu, tenhle týden jsme si to vyříkali, takže pokračujeme dál. Takže jedeme dál. Kluci, nechcete nám tady něco pěkného zabubnovat? No tak jako zabubnovat bychom mohli, viď? Pokud to bude poslouchatelný, tak jako chviličku bychom ty bubny mohli vzít, takže máme takový krásný indiánský bubínky. Spousta lidí je zná, spousta lidí je používá, nechá se s nima vybubnovat cokoliv. Já jsem nedávno potřeboval nějaký otázky řešit, takže jsem si začal bubnovat a děly se věci a ty informace mě přišly a nemusela to být jenom tichá meditace prostě s bubnem a je to taky krásná věc, když se sjedeme a bubnujeme a pak to vygraduje do takových neskutečných věcí, kdy teda v loni při tom šamanském festivalu, kdy jsme bubnovali v kruhu, najednou na čistý obloze se nad náma utvořil kruhový mrak, na což jsme koukali jako blázni. A když potom jsme přecházeli to žhavý uhlí, tak nad náma opět jsme sledovali ty mraky a nad náma přesně v tom směru toho žhavého koberce se vytvořila šroubovice DNA. Ale s takovýma prvkama, kdy z toho vyšlehávaly takový kopaprsky, kdy to byla šroubovice nelidská, jo. Takže nevíme, co to bylo, ale bylo to teda nádherný. Čistý, jasný nebe večerní a na něm prostě
vytvořená šroubovice. Pro mě na těch šamanech byl jeden z takových nejsilnějších zážitků, kruh sdílení, takovej předtím, než jsme začali vlastně chodit po tom žavým uhlí, mm-hmm. tak jsme všichni utvořili kolem toho ohniště kruh, chytli jsme se za ruce a bylo určitý období prostě ticha, mlčení. A teď vlastně nad náma byly ty hvězdy jasný, kolem ten les, my v tom kruhu tiše jsme se všichni drželi za ruce a uprostřed plápal ten oheň. Ten měl teda 6 metrů plameny. A to mně přišlo, že je prostě úplně bombom. Samo o sobě, že to snad uzdravuje celou planetu. Takový okamžik. Bylo to nádherný. Jako my dá se říct, o ten šamanismus škrtáme, nejsme povolaní o něm mluvit. Jsou tady u nás povolanější. Jo, a jsem rád, že takový lidi existují, ale je to prostě taková věc, která nás zajímá. Nejsou to už jenom ty záhady mimozemšťani a takovýhle věci, ale jsou tam i takovýhle věci, takovýhle nádherný. No, nic. Zkusíme něco. Jestli na to naše... bude ladit. Thank you.
takže i takovouhle věc provozujeme. Když to na nás přijde, tak prostě vyrazíme do lesa na skály a začneme tam řádit a je to nádherný. Nedávno, loni se nám stalo, když jsme měli takovýhle bubnování, takže jsme šli ze skál a proti nám šla kamarádka písnička, samozřejmě buben měla navlhlej, takže jsme se sešli jako jeden kmen na cestě a začali jsme bubnovat a jsme bubnovali a procházeli turisti, samozřejmě na nás koukala a teď koukali a teď tam procházela taková holčina a povídá, a nesežerete nás. My jsme to byla taková improvizace, tak jak jsme se prostě srazili na té cestě, jak my jsme šli odtamtud a oni šli odtamtud, my se zastavili a vznikla improvizace a teda úžasná, jedinečná, nádherný, to se nádherný, už nedá prostě zopakovat. Nádherný. No a ty turisti šli na kolem, no. To si asi mysleli, že jsme kanibalové nebo co. Takže výsledek byl, nesežerete nás. Když jste tak bubnovali, tak jsem myslela na to, že proč my vlastně nemáme nějaký svůj vlastní český šamanismus? Šamanismus český existuje, vím i o lidech a pokud se mě myslíš třeba podaří, Zdenka Ordelta? Přesně, myslím na Zdenka Ordelta, protože s ním jsem v kontaktu a zatím teda se mě účast zatím nepotvrdil, ale víme o sobě prostě a tam bych rád, kdyby k nám přijel popovídat o našem slovanském šamanismu. On má nádherný povídání od indiánů ke Slovanům a no je to prostě nádhera. On byl nedávno teda byl v Mexiku, takže já nevím, před třema týdnama se vrátil a jako v kontaktu jsme, ale teď to budu muset trošičku zintenzivnit a dostat ho tam, protože tam samozřejmě chci dostat šamanismus střední a jižní Ameriky. Ze střední Ameriky jsem v kontaktu s Dominikem Tetíkem, který jezdí pravidelně do Guatemaly za tamníma Májema. V kontaktu z minulého týdna jsem se šamanem Carlosem z Peru, takže říkal mě, že má volno, tak doufám, že teda dorazí. Samozřejmě chci tam dostat i zpívající indiány, duo Vampa, takže měli jsme je tam u nás a to bylo něco nádherného. I když nás bylo málo, ale to, co nám teda kluci předvedli, tak to prostě klobouk dolů. Takže s těma jsem taky v kontaktu a uvidíme dál, co tam se podaří pozbírat, ale jako chceme udělat i firewalking, takže i takovýhle věci tam budeme mít. Ale bude to na jiném místě. Bude to na jiném místě a o týden to bude posunutý. Ten šamanismus samozřejmě, že teda ty původy tady na tom území, tak tady šamanismus byl, že jo? Protože šamanismus je vlastně to přírodní náboženství, to původní, nebo ono to není náboženství, ono je to prostě propojení. Přírodní léčitelství. A to tady to bylo vlastně po celém světě, než vznikly ty organizované náboženství, takže byly u nás. A v podstatě všichni se shodují v tom, ty šamani, že ať se sjede šaman ze Sibiře, z Jižní Ameriky, ze Severní, nebo někde z nějakých ostrova v Tichém oceánu, že oni používají různé svoje pomůcky a techniky. Ale v podstatě ta podstata je úplně stejná. Takže myslím si, že to platí i pro naši zemičku a pro naše území. A navíc jsme všichni tak nějak, ten svět je vlastně jeden celek, jenom jedno místo. Že vlastně i ten šamanismus je propojený, takže sice možná, že ty naše nějaké šamanské kořeny tady u nás asi už skoro vymizely, že jo? Ale samozřejmě napodobovat nějaký rituály, které jsou přímo nějakému kmeni patřejí, tak to je takový jako, to by se asi nemělo, že jo? Protože i ten kmen to má chráněný těma svýma šamanama, ale jinak vlastně čistě to napojení na tu zemi. A ten buben se taky používá vlastně ve všech těch šamanských kulturách, tak to je po celém světě, to je společný. Máte ty bubny něčemu nikomu zasvěcený? Nebo jsou jenom vaše osobní? Jsou osobní, ale já to neberu až tak striktně. Někdo bere tak, že má prostě buben, který nesmí použít nikdo jiný. Jo, ale já až tak na tom nelpím, takže když někdo má potřebu si zabubnovat, takže samozřejmě může,
Mám teda doma ještě jeden, který jsem od přátel obdržel k narozeninám. Loni 21.12. úžasný datum, však víš, Alžbětko. Jo. Ale já jsem ho dostal teda až druhý den a někde na YouTube je video, kdy mě to předávali, kdy já jsem do poslední chvíle netušil, že ten buben vůbec někde je, že ho dostanu a že tam celou dobu na tom geofondu byl. Pak mě zavázali, já jsem se nechal jak blbec zavázat oči a tak jsem si bubnoval a všichni mě prostě... Bylo to tak nádherná atmosféra, kdy pak mě ještě dotáhli k tomu bubnu velkýmu a dali mě paličky a bubnuj si a mně se to nelíbilo, já jsem chtěl tenhle svůj buben. Jsem dostal svůj buben, pak jsme přestali bubnovat, mě rozvázali oči a tak co, jak tě, a pánám dobrý, já jsem se otočil, co jsem tam uviděl. A je vyhrkli slzy, jsem se otočil a říkám, a nechte mě bejt. Já jsem ho měl vysněnej, to je velký šamanský buben pro 4 bubeníky, 80 cm, ten obrovský buben. Už jsme ho taky nazvali, říkáme mu Velké slunce, takže je to spojovatel mezi prostě lidma. Já, když jsem byl naposledy nějak nemocnej a chtěli nás v Pardubicích na bubnování, tak přijela Monika Misabelka a povídá, Milanku, půjč mě ten buben, já ho tam vemu sebou, tak jsem jim ho tam poslal, oni z toho byli úplně vytušený z toho bubnu a je to prostě nádherný, je to nádherný nástroj. Já jsem ho měl původně uložený teda na geofondu, ale pak jsem prostě striktně jsem ho odvez domů a mám ho doma uložený v komoře a ten tam jenom je. Na něj se nedá jako v paneláku teda ani náhodou bubnovat, jo. Stačí, když zabubnou na tohle a začne se to tam klepat, když to začne rezonovat, tak říkám, a musím končit, protože to by bylo zlé. Kamarád Karel, kdo ho měl doma, ten ho opravoval, tak na něj chvíli doma naproti v paneláku bubnoval a za chvilku už bušení na dveře a přišel jeho soused povídat, co tady blbneš, a on povídá, podívej se. Ten jaaa, šel tam, můžu si zabubnovat, začal do toho, přišel mu vynadat a z toho, aby mu nadal, tak do něj začal řezat taky. Ale je to nádherný nástroj a já jsem těm lidem vděčnej, že měl jsem ho, to byl jeden z mých snů, který se mi splnil. Teď mám další sen a může se taky splnit, ale to zatím to je neuskutečnitelný, prostě podívat se do Peru. Teď se mě to nabízí, ale je to... Na Cusco, tam součástí je Machu Picchu, Lima. Cusco, Lima, plavba po Amazonce, návštěva domorodýho kmene Bora Bora u Amazonky. Prostě je to lákavý, ale zatím říkám, ještě furt to v sobě jako oddaluju, ale ono to stejně jednou přijde a kamarád Carlos furt říká, tak Milan, kdy pojedem? Teď před týdnem Litomyšli, jedem? Já pojedem, ale pojedu za chvíli domů. Řekni a pojedem. Já říkám, no, tak jako říct a učinit. V tomhle případě je to s velkým rozmyslem a musím trošičku rozumu. Já bych teda ještě řekl tomu svýmu bubnu, jestli mohu. Takže já teda nemám takovej ten šamanský, to spojení s těma elementama země a tak. Já spíš s těma duchovníma bytostma, takže v podstatě tohleto je řmící pták, který právě přenáší ty prosby k těm vyšším bytostem. Mm-hmm. A vlastně ono to bubnování samo o sobě, tak buď je to pro radost, že jo, nebo pro nabití energii, ale hlavně to bubnování, tak jak ho používají šamani, je za záměrem. Buď za záměrem se dozvědět nějakou informaci, nebo vyslat nějakou prosbu, že vlastně to bubnování uvolňuje velkou energii, že jo, takže ta modlitba jakoby se naváže na tu energii toho bubnu, a jakoby se tím umocní, zvýrazní, zvýší se jí ta vibrace té modlitby. Takže ten buben je taky takový vlastně modlitební nástroj. Takže u mě je to teda řmící pták, protože ten teda je to posel a prostředník a pomocník. Přesně tak. Mě pomenovali stříbrným bokem, proto tam mám teda vlčí tlapky. A naposledy, když jsem teda bubnoval se záměrem s tím, že jsem potřeboval vyřešit něco a podívat se teda za svým
zvířecím průvodcem do dolního světa, takže jsem čekal vlka, samozřejmě jsem se dočkal něčeho úplně jiného. Přilít za mnou bělohlavý orel a je to jasný, říkal jsem si proč, ale pak jsem přestal a problém jsem vyřešil nádherným způsobem, takže... On je stříbrný vlk a já jsem tančící jestřáb. Tak. To je hezký, to je máme hezký. Takovýhle přezdívky krásný, takže... Taky můj jestřáb není moje zvíře, že jo, moje je ta sova nebo ten vír. Ale to nevadí, mě to jméno přirostlo k srdci, ten tančící, oni mě tak už znají. Některý dokonce lidi takhle, co se setkáváme, tak ani neznají moje skutečné jméno. A mně se to líbí, obzvlášť i že jsem ho dostal od úžasné bytosti, krásné, od Misa Velky. A stejně taky já ano. Stříbrný vlk pochází taky od ní. Nevím, jestli to způsobují šedivý vlasy, to nevím. A že vlk sabotář, jo? To nevím, teda to bych neřekl. To ne, zrovna zase samotářský život nevedu, i když jako společnost lidí vyhledávám, ale na druhou stranu, když je člověk sám, tak vyrazí někde, tak jako někdy i tohle je potřeba. Tak on totiž vlk žije ve smečce a přesto je si způsobem jako samotářský. Pro mě je to... Že potřebuje oba dva světy. Pro mě je to opravdu jak taky uchvatný zvíře. Jak je něco o vlcích, tak to fascinuje, mě to fascinuje, prostě to zvíře, je to krásný. No je hlavně úžasný průvod se do toho podsvětí, že? Ne, to je prostě nádhera. Mě to radil kamarád, povídá, zkus to, udělej si to, tak já podám. A já mám pocit, že člověk může mít víc totemových zvířat, že? Určitě jo. Nejenom je to třeba 3-4, Samozřejmě. A to, co se mu zjeví víckrát, tak prostě je jeho. No. Takže za mnou přilít orel dneska znovu, takže při té meditaci, tak je to dobrý. Tak to se moc. Jsme na dobrý cestě. Jo, přesně tak, kluci. Já vám velmi děkuji za rozhovor. A ještě jednou tě zopakuju, jsme na dobrý cestě. Tak lidi, držme se toho, jsme opravdu na dobré cestě. Moc se mi tady, kluci, s váma líbilo. Tak vám přeju hodně štěstí. Děkuji. Přeju nám všem hodně štěstí a vnitřního naplnění. Oh. Jo. A taky toho srdíčka, té lásky. Je květen, má i lásky čas. Tak básníku, pojďme do toho. Mějte se moc hezky. Děkuji. Taky. Na viděnou.